Čau, moje jméno je Honza a vítám tě u dalšího dílu Knowledge série Food Facts, kde si tentokrát posvítíme na nejvzdušnější siluetu ze legendární série Nike Air Max, a to konkrétně Nike Air Vapor Max. Debut Nike Air Vapor Max je velkým milníkem i pro samotný food shop. A to z důvodu, že teniska byla poprvé představena v roce 2016 a oficiálně vyšla v retailu o rok později, a to konkrétně v rámci celosvětového Air Max Day, který food shop oficiálně pořádal v Tančícím domě. No a právě tam vyšly první Vapor Maxy, a to v colorway Platinum Grey. My se teď vrhneme na asi nejikoničtější prvek tenisek, což je jejich podešev, respektive Vapor Max Unit, který je historicky poprvé naplněný jenom vzduchem, žádnou pěnou, a je to, jak jsem řekl, vůbec poprvé v historii všech tenisek ze série Air Max. Paradoxně bylo dle slov Nike při předchozích modelech použito co největší množství vzduchu. V rámci Vapor Maxu si ale řekli, že ho budou používat jinak, a to víc efektivně. A to ten rozdíl je především v tom, že do té doby ta vzduchová jednotka AirSoul sloužila spíš jako tlumicí polštář, ale v tomhle případě měla být něco jako hnací motor celého pohybu, protože Vapor Maxy jsou primárně běžecká silueta, tak aby to hnalo běžce vpřed a aby byl každý krok jako krok po obláčku. To se nakonec povedlo až u 15. modelu Vapor Maxu, který byl nakonec ten finální, což znamená, nebo respektive potvrzuje, že nešlo o žádnou hurá akci, ale opravdu precizní inženýrskou práci při výrobě. Jenže spodek není to jediné, co je na teniskách zajímavé. Protože byly stvořeny pro co nejlepší výkon, tak je samozřejmě velmi specifický a důležitý i svršek, který je tvořený z flyknitu, což je elastický, přilnavý a velmi prodyšný materiál, který zaručí, že při pohybu, v tomhle případě běhu, nastane mezi běžcem a botou naprostá harmonie. To potvrzují i slova tehdejšího kreativního ředitele běžecké divize Nike, který říkal, že při tvorbě se snažili redukovat z tenisky všechny věci, které nejsou potřeba, aby byla čistě jenom zachovaná ta věc a prvky, které mají pomoct tomu pohybu, a v tomhle případě, aby byl pohyb, jak už jsme jednou zmiňovali, jako chůze po obláčku. Od vydání tenisek před 5 lety, tedy v roce 2017, jsme se dočkali i celé řady nových úprav a updateovaných modelů, například model Evo 360 anebo každoroční úpravy 2020 nebo 2021. Samozřejmě všechny modely, které jsem tady zmínil, najdeš i na foodshopu, a to v celé řadě colorways a provedení, takže neváhej zabrousit na web a vyber si tam přesně ty, které padnou tobě a tomu, jaký máš kus. Já jsem byl Honza, moc ti děkuju za dokoukání videa až do konce. Teď co dělat, tak můžeš zanechat například like, anebo scrollovat do popisku, kde najdeš odkaz na kategorii Nike Air Vapor Max na foodshopu, kde jsou desítky párů, tak si vyber a já doufám, že ti padne.